No jo, už to začíná. Za týden tu máme Vánoce. Sláva Vánoce! Ježíšek nám přinese dárky! Ježíšek nosí dárky lidem. My si dárky nadělíme sami. Ano. To se lehce řekne, bábinko, ale co nadělit, ha? No, říká se, že nejlepší dárek je takový, který byste si sami přáli. Dobrý den. Ježmando, tedy to jsem já. Dobrý den. A dobrý den. Račte si přát? Hned jsem u vás. Prosím. Hledám dárek pro syna. No jo, ale který klobouk koupit? No, já už vím. No. Takový, který by se líbil mně. Víte co, ukažte mi tamhle ten, jo? Tamhle ten? Tak dobře. Jste pevný. A už se nese. Tak, prosím. Děkuju. To ten mám sluší. To by chtělo něco méně usedlého. Zkusím tamhle ten. Tak, prosím. Kdepak, to by mě kluk nenosil. To ne. A co tahle kšiltovka? Ano, tak, kšiltovka. No, ta je moderní. Ukažte. No. Tu by kluk nosil, no. Nádherná, víte. Ale koupit ji nemůžu. Ne. Protože se nelíbí mně. Jak to? By se na mě paní Kateřina hněvala. No, tak počkejte, moment. Něco parádního tady mám pro vás. Ještě tady. Počkejte, nechte toho, já si vezmu ten první klobouk. Jo, to je on, ten se mi líbí. To kluka potěší. Co vám to říkal? Dobrý den. Halo. Co si přejete? Ráda bych vnučku naučila plést. Ukažte mi tu nejhezčí vlnu, co máte. Třeba tamhle tu zelenou. Zelenou? Tady je. Aha. Nebo že by tamhle tu růžovou. Dost. Vezmu si tu zelenou. Jo. A nebo víte co? Dejte mi bílou. Já si ji doma obarvím. To bude mít Manička radost. Co myslíte? Páni Máni, to je hraček. Ty beru. Všechny mít nemůžeš. Jak to říkala bábinka? Už vím. Musíš vybrat to, co se ti nejvíc líbí. No jo, já vím. Pak je to jasné. Beru tuhle tu motorku. A co vybereš pro bábinku ty? Jo, co já vím. Chci tamhle tu nádhernou panenku. Já na ně nedosáhnu. Počkej, Máni, neboj. A polez. No, stoupni na mě. Víš vážně? Tak už stávej ty vozembouchu. Nenaštveš, protože jsem vybrala ten nejlepší dárek. Ježíšek! Já budu rozdávat dárky. Jarič,
Jabíčko, nech si chutnat. Dáreček pro tatuldu. Je, děkuju, Ježíšku. Dáreček pro bábinku. Děkuji. Motorka, co já s ní? Panenka. Klobouk. Pletení mě nikdy nebavilo. Majulinko nebeč, půjčím ti klobouk. No. Já teďka všemu nevidím. Myslím, že ten můj nápad darovat druhému to, co bychom si sami přáli, jsme asi všichni špatně pochopili. Nezoufejte, mám nápad. Zhasnu světlo a ostatní přenecháme Ježíškovi. Je, pletení, tak krásnou vlnu jsem si vždycky přála. Moje panenka. Ukáž, svezu ji na motorce. Jak se vám líbím, paní Kateřino? Úžasně, upletu vám k té buřince krásnou šálu. A platí. Takže nakonec to jsou šťastné a veselé Vánoce, vičeri.